Myslím si, že každý člověk bez rozdílu věku má tu příležitost zapojit se do dění ve svém městě či obci. A považuji to za velmi důležitý prvek jakési občanské angažovanosti. A to, aby se lidé nebáli vyjádřit svůj názor a měli možnost něco ve svém okolí změnit. Jmenuji se Tomáš Adamec, je mi 20 let a od svých 15 let se snažím o to, aby moje rodná obec Moravičany zkvétala a žila. Mě vždycky bavilo čerpat zkušenosti od starších lidí, takže už od dětství jsem chodil po těch pamětnicích a sbíral fotografie, informace. Řekl bych, že jsem velmi hrdý na to, že pocházím právě z Moravičan a dá se říct, že jsem takové moravičanské patriot. Moje činnost pro obec začala před lety organizováním dětských táborů. Veřejnou knihovničku jsme vytvořili s dětmi, které zde byly v roce 2018 na letním pobytu. A od té doby vlastně funguje nejen teda dětem, ale i místním občanům. Na jaře 2018 jsem zjistil, jakou velkou hodnotu má staletá lípa na naší návsi. A proto jsem ji nominoval do soutěže Strom roku, kde získala krásné čtvrté místo. Rozhodli jsme se navázat na tradici vysazování líp a proto v minulém roce, kdy se slavilo 100 let republiky, jsme vysadili lípu novou. Další takovou významnou aktivitou bylo založení iniciativy Zachovat náves v Moravičanech. Je unikátní svým dlážděním a proto usiluji o to, aby se rekonstruovala s úctou k práci našich předků. Obecně na venkově prostor pro setkávání chybí víceméně. Budování komunitního centra začalo zhruba před 2 lety. Dříve jsem to budoval s tátou, s přáteli a zhruba před rokem jsem do toho zapojil právě kluky z občanské iniciativy. A centrum se podařilo dokončit letos na podzim. Probíhají tady pravidelně řemeslné kurzy, děláme tady zhruba o měsíc různé přednášky. Centrum má sloužit především k setkávání lidí napříč všemi generacemi. Aktuálně se spolkem přemýšlíme o tom, že bychom rádi využili i vedlejší prostor farských zahrad. My bychom ji rádi zpřístupnili, zkulturnili a nabídli návštěvníkům jak prostor pro aktivity, ale také takovou jakousi venkovskou osvětu, jako například chov slepic, ovcí, včel. Je toho hodně, toho času, který tady trávím. Baví mě to. Je to mým koníčkem. Čeho si na Tomášovi vážím? Obci dal určitě naději. Naději, že nemusí být všechno tak, jak je naplánováno, zaškatulkováno, ale že se dá diskutovat a rozhodně je to velká inspirace pro ostatní. Já se domnívám, že na jeho věk je to zcela mimořádné. Neznám nikoho jiného takového, kdo by toho byl schopen a kdo by v tom stále pokračoval. Je to prostě studnice nápadu a stále vymýšlí další a další. Já bych byl rád, kdyby všichni, co tady v Moravičanech bydlí, se zapojovali do toho veřejného života ve větší míře, aby se nezajímali jenom o to, co se děje u nich doma nebo v rámci jejich pozemku za plotem. To si myslím, že je přesně to, co nám Tomáš ukazuje a to, co Tomáš dělá. Tuhle práci děláme zjištně. A největší odměnou je to, co se povede, takže ty nové vztahy, to, co se vytvoří, to je vlastně tím, co já nejvíc oceňuji a to je ta motivace, pro kterou to také dělám. Stojí to za to.